Bůh je věrný svému slovu. Je to on sám, on to vlastně vymyslel všechno. On založil tento svět, všechno, co je na ní, stvořil člověka, stvořil nás. Takže Bůh nebude měnit principy kvůli nám lidem. Takže Bůh zůstává věrný v tom, co řekl. Takže on stvořil tuto zemi svým slovem. A tak to prostě bude a nikdo na tom nic nezmění, může mít názor jakýkoliv, ale prostě Boží slovo je mocné, Boží slovo je živé. Takže pojďme se podívat do Židům 4. kapitoly, podíváme se do Nového zákona, takže Židům 4. kapitola 12. verš, pojďme se na to podívat společně všichni, takže Židům. Děkujeme, Pane, že můžeme se sdílet z tvého slova.